Dobrý den, já se jmenuji Jiří Kamarád, všichni vás zdravím a tady přecvičuju tai chi. Je to styl Chen, který je vlastně jeden z nejstarších stylů tai chi. Tai chi je čínské bojové umění, jeho historie sahá až 1500 let před naším letopočtem. Tam je to spíše v otázkách legend, ale takové ten doložitelné údaje jsou od 15. století našeho letopočtu a to se počítá vlastně ty jednotlivé rodiny. My jsme přímo napojeni na rodinu Chen, která je vlastně, se to předává z otce na syna od toho 15. století a nynější hlavou tohoto stylu je mistr Chen Siowang, který i jezdí k nám do České republiky a my jednou za rok ho navštívíme na jeho semináři. Já tai chi praktikuji 11 let a jsem žákem Víta Vojty, který je právě přímým žákem mistra Chena. Tai chi je vlastně v překladu, ve volném překladu taková jakoby meditace v pohybu, pustínový box nebo pěst velkého předělu se to tak nazývá. Je to hlavně cvičení na uvolnění a na prodýchání. Principem je, že v těle jsou meridiány, které rozvádějí energii či a vlastně tím cvičením se ty dráhy uvolňují a ta energie může proudit v celém těle. Tam, kde je nějaký blok, vlastně, tak může tam vznikat nějaké napětí nebo bolest. Právě proto to cvičení to se snaží rozpohybovat a uvolnit tyto bloky. Principem je hlavně uvolnění, dýchání a posilování vlastně kostí a šlach zevnitř. Není to takové to klasické posilování v posilovně, kdy posilujeme zvenku. My cvičíme sestavu o 19 formách, to je základní sestava tai chi stylu Chen a potom na to navazuje sestava o 75 formách a sestava s mečem. To už je spíše pro pokročilejší, ale cvičíme tady taky s mečem. Ta sestava o těch 19 formách trvá zhruba rok a půl, než se člověk naučí. Na tu sestavu o 75 formách trvá zhruba 3 roky. Takže je to takový běh na dlouhou trať. Nedá se to naučit hned všechno najednou. Cvičíme to pomalu a říká se, že co se naučíš rychle, rychle zapomeneš a co se učíš pomalu, nikdy nezapomeneš. Takže doufám, že si to k nám přijdete vyzkoušet a že se uvidíme tady tělocvičně a vyzkoušíme si tai chi. Takže děkuji.